Televizi budeme. Dobrý den, pane Horák. Vojšenko Horáková, Juro, divá dívko milá, všichni ti vinšujem, zdravej zub ti přejem. Vojšenko Horáková, furt buď takhle roztomilá. Mě ráno Jirka inspiroval, svídal se, musíme telefon. To je bezvadné a to je dobrý, tak můj děkuju. To bych měla dát já. Hodně zdraví. Děkuju vám. Děkuju. Až se na mě dostane. Klídek, Jirenko, klídek. Na zdraví. Lenko, já nemůžu, já mám auto. Tak je to stejný, tak jo. Já mám taky auto. Jirka mě říká, nechci, děkuju, ale že ti mám. Tak na zdraví, jak se Zdravíčko. Ahoj, zdravím. A dík za krásný video. Já vás mám rád. Oni nám to lidi nepřejou, že chodíme za tebou. Oni nám to lidi nepřejou, že chodíme k vám. Eliška má zítra narozeniny. Tak budu slavit, až půjdeme. No, na tu Harvard byl kačo. No, no, tak se našel tady celý rok, ti říkám, proč mě netykáš, já ti pořád tykám. A celý rok. Ale ty jsi mladá holka, tam ti můžu tykat. Otočit druhou stranu? Ne, to stačí jenom. Děvčata, abyste neudělali dietní chybu. Ahoj. Takže až babičko, my to budeme mít tady, my to tady na lesní. Lese, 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 to bylo lese, lese, to bylo háj, měsící má, to bylo háj, zelenem. Nikdo nemůže zaploudit. Kdo chce, půjde až k Vlkovi, kdo chce, může jít na výskyt. Bylo tady, a bylo takový, jenom, že si dávala příkazy a jak se by to mohlo. Kam jinám, víc?